No, tak jsem to přiznal, tak jo. Kde se cítí Pavel šťastný, vlastně nejšťastněji? Já jsem původně vůbec jako nechtěl být grafik, že jo, já jsem chtěl být jako malíř a ilustrátor. Když jsme jako 55. velvyslanci na pódium, tak je to jako, je to hodně zvláštní. A zejména náročné pro ochranku. Jsem vlastně v 89. jako nastoupil. A v tu dobu vlastně to bylo jako, jakože wow. Všichni to věděli, všichni to znali. No. Jak říkám, ničemu se nebráním. Budu na to jenom koukat.